Mám pro vás takový další videjko pro zamyšlení. Já už jsem to napsal na Facebook, už jsem to i řekl jakoby člověku. A mám takový návrh. Jo. Je to prostě zase opět novela nebo zákon z mojí dílny. A když člověk zemře, tak nemá tam člověk naběhnout s tím, že jakoby tam má přinést seznam toho, co ten zemřelej měl. Ale exekutor má nastoupit, provést exekuci, jakoby po zemřelém, respektive exekutor je borec v tom, že umí dohledat majetky, takže nastoupí exekutor za nějakou drobnou odměnu, udělá soupis majetku, v případě, že z majetku nepůjde si jakoby zaplatit odměna exekutorovi, pak to uhradí stát a následně to bude chtít po dědicovi, když přijme dědictví nebo ne. Co se týče třeba osobních věcí, takže kdyby po někom zbyly jenom osobní věci, tak by třeba exekutor chtěl 5 000, jo, nebo já nevím kolik, nebo třeba 3, jo. To by bylo na nějaký dohodě. A to, že my tady neexekujeme zemřelý, znamená, že necháváme propadnout strašně moc nemovitostí a necháváme prostor strašně moc zločincům, aby manipulovali, aby falšovali smlouvy a takovýhle. A do exekucí patří i to, že exekutoři už dávno měli mít novelu v zákoně. Sakra se to nějak zaseklo. Že exekutoři měli mít v zákoně už novelu, že projedou všechny elektronické účty. Tím nemyslím v bankách. Jo, tím nemyslím v bankách. A vlastně teď mě napadlo, že by vlastně měli i třeba projet nezařazený účty akciový. Jo? Aby po zemřelým neleželi někde akcie nezařazený, nepřiřazený. To za prvý. A za druhý. Dneska máme online účty na kryptoměny. Máme online peněženky a máme tohleto. A všechny firmy, které poskytují tyhle služby, by měly prostě exekutorům dát přístup do databáze. A je úplně jedno, jestli ta peněženka leží v Číně, nebo v Americe, nebo v Uruguay, je úplně jedno, kde to je. Prostě ten exekutor má mít přístup do všech těchto těch online databází a vlastně má dostat i soupis jakoby game účtů, jo? Protože v game účtech můžou ležet například zbraně nějakých bojovníků, jo? Když někdo hraje nějaký onlineovky a ta zbraň může mít hodnotu klidně i 1 000 000 korun nebo 1 000 000 dolarů, jo? Protože některý šílenci opravdu hrajou jako drahý hry a některý prostě artefakty se nechají jakoby zpeněžit jako opravdu jako dobře. A takže řeknu verš, my tady na to jdeme na nedobře. Takže tato novela by měla vzniknout co nejdřív, protože by měla vlastně odrážet, reflektovat prostě situaci, jaká je ve společnosti a vůbec by neměla být napsaná pro dobu, která už byla a prostě měla by být napsaná na dobu, která je teď. Takže nestavme mezi minulostí a teď zeď.